Přistupte blíž, račte, neváhejte. Dnes uslyšíte, co jste dosud neviděli, a uvidíte, co jste dosud neslyšeli. Baltazar jméno mé a toto je Františka. Víte, když jsme sem přijeli na letní hereckou školu, tak jsme vůbec nic neuměli a moc nás to mrzelo. Ale nakonec jsme dostali roli. Sice ne tak velkou, ale přece jenom nějakou, že jo? Je to tak, je to tak? Jo. A možná už začíná naše chvíle, já se kouknu. Jo. A, je to tady, je to tady. A jsou tady. Jo, tady. Pojď.
Ha, prší, let's go.
pěkně, starý plavčíku. Brekekekeke. Vůbec není zelený.
najdu rým na slováčen. Miláčku, o tobě složí pěknou bášeň. Je přeci věcí dávno známou, že hezké hoši slunce lámou. Miláčku, když jsme se tak šťastně sešli. Miláčku, něco si spolu začnou sešli. Jedna matka tak divoce zlobila, že dítěti svému zkrátka neštěstí přivodila. O to, co se dále dálo, za chvilinku uzříte. O tom, jak jen stačí málo a co nikdy nesmíte. Uzříte, jak díky hněvu může se stát neštěstí. Toto je konec našeho zpěvu a začátek pověstí. Jaromír Erben, Polednice. U lednice dítě stálo, zplna hrdla zpívalo, na tranzistor k tomu hrálo, do rytmu se kývalo. Hudba kvičí, nervy ničí, nepeče se pečeně, co si syčí na vařiči, matka křičí zděšeně. Mléko prchá, běda, běda, nateklo mi do boty, táta bude bez oběda pro tebe, ty zlobo, ty. Zanek žvaní, moje zlato, hrej si, tu máš kohouta. Jenom matka dořekla to, bohbác, letí do kouta. Podlili se krví oči povalené matičce, pozvedne se, povyskočí a pak řekne kratičce. Pojď si proň ty polednice, pojď vem si o tuláka, svojí stojí u lednice, nepracuje huláka. Dej se dítě! Co je? Co je? Dej se dítě! Milost paní, vy si sem přijdete a navíc vy tu rušíte veřejnou produkci. A já chci dítě. Zasloužila byste naplácat. Taková veliká s takovýma nestriatýma požadavkama. Tak moment. Zavolal jsi mě sem? Zavolal. Sem tady? Sem. Dej sem dítě. Já si zavolal vás? Sem? Vy mě sem. Teď jste mě opravdu rozesmál. Zkazit si svůj recitační výstup tím, že si sem pozvu nějakou takovouhle... Jakou takovouhle? No řekni! Neřeknu. Takovouhle říkám. Ještě mi začněte tvrdit, že nejste. Takováhle. No jsem, ale klidně můžu být jiná. Takže já jsem ještě blbá. Blbá a hluchá. Tahám za špagát, zvoním poledne, pojď si pro ní polednice, pojď si pro něho, a kdo pak to řek? Aha no, a vy jste snad polednice? Snad na to nevypadám. No ono se dnes nosí lecos, že jo? Ukažte mi občanský průkaz. Že já jsem sem lezla vůbec. No počkejte, věk? FL. Já tady hledám zaměstnavatele a je tady odbor péče o mládež. Pokračujte.
Já, jak jsem tady umělecky recitoval, tak já jsem si myslel, že vy jste bláznivá, bezdětná a ona takhle obráží divadla a vymáhá na předních umělcích děti. To je trapas. Vážení přátelé, přišla mezi nás oblíbená polednice. Moje recitace může skončit a my vám se hrajeme drama. Já budu hrát matku, teda otce. Matka v zaměstnání, otec v domácnosti. Dobré hrát dítě. Aha, dítě. Dítě bude pouze fiktivní. Zešlo z platonické lásky, ale o to víc oni na něm lpějí. To bude nervák, já už se nemůžu dočkat. Selská izba, vaš hrnečku, vaš, ať mi září tvář. Dnes je čtvrtek, zítra pátek, vařím si špenátek. Hrej si, tu máš kafemlejnek. Ale dáme ho spát a před spaním ještě oblíbená říkanka. Vařila myšička kašičku na zeleným rendlíčku. Tomu víc, tohle to vůbec není pro děti. Co to posloucháš? Takový věci s hvězdičkou. Ale já se s tebou nebudu babrat a zavolám na tebe polednici. Pojď si proč ty polednice! Kde? Tady, ale asi se vám bude blbě hledat. To je tak fiktivní, že ho ani nevidím. Pojď sem, fikťo, tete! Víte, že jste docela sympatické děvče? Dejte pokoj. Já jsem stejně kus. Jak se to na mě díváte, vy necudo? To je váš jen, ty trdlo. Nedala byste si kafíčko? Já nemůžu. Jsem průhledná. Ve mně je vidět logre jezdit. Vidí. Dobře, ale maličký. Počkejte. Vy jste slíbil drama. To budeme dělat drama při kafi? Ha. O to já se postarám. Já vám tam dám jet. To bude dramatický. Já vám to kafe otrávím, to bude tak dramatický, že to nepřežijete. A já vás úplně vidím, jak se tady svíte na zemi. A to bude taková show, že budou všem getky malí. Tak to jsem šťastná, že jsem si dala slabý. No, tak na kafíčko, pojď. Jo. Dej sem kafe! Jsem co na melu? Mám tady fiktivní kafemlejnek. Někde. Fiktivní dítě si hrálo s fiktivním kafemlejnkem. A někam ho pomyslně zašantročil a já ho musím najít. Co si neudělám, to nemám. Puk! Kafi! K tetě! Kafi! Polednice, to byste byla perfektní exekutor. Pořád na člověku něco vymáháte. Dej sem dítě, dej sem kafe, dej sem dítě s kafemlejnkem a bude kafe. No to ne. Ty sem dej dítě! Ty sem dítě! A to kafe k tomu! Kafe! Dítě někam zapadlo! Kafe mlejnek byl v něm! Jestli chcete kafe, vemte si zrníčka a chloupejte je horkou vodou! Padlo mě trvalo, než jsem to vymyslel. Já jsem polednice! Ne prase espresso! Já si mám vyčejný kafe! Dej sem turka! Polednice chce turka, já chci dítě s kafemlejnkem, publikum chce otravu. Tady chce každý úplně něco jiného. Já si myslím, dámy a pánové, že tento kus nemá šanci na dokončení. Měli jsme zůstat u té recitace. Dej sem dítě! Nedám! Polednice, toto je mé poslední 853. varování. Nedám vám ani dítě. Nevím, kde je. Ani kafe. Není kafemlejnek a já se poručím ze scény, že čau a nazdar. Dej sem dítě! Poslechněte, o křesťané, která pana Dorota, pro kterou nám se zakane, zbavena je z života. Byla krásná, byla milá, byla chytrá, zkrátka fajn. Jednou však se vypravila na hrad zvaný Karoštajn. Ku hradu pak dívka milá běžela a nebo šla. Ale svatá pravda byla, že ku hradu nedošla. Že se k němu přiblížila, je jen slabá útěcha.
O život jí připravila její vlastní macecha. Veliká to Mela byla, to je přece na snadě. Avšak pravda zvítězila, aspoň v naší balatě. O tom, co si vyprávějí vaganti a brabanti, o tom dnes vám zahrát chtějí naši komedianti. Krása. Já normálně zapomínám na žízeň a zmocňuje se mne touha. Touha? Musím ji mít. Dívčino, svobodná je ruka tvá, staň se mou ženou. A ne ale pak, řekni, kdo je tvým chotěm, ostatní už zařídím. Ach pane, já dosud nepoznala muže a s vámi půjdu ráda. Pakli, že to máť dovolí. A kde pak je dívčino tvoje máť? Nikoho tu nevidím. To bude nejspíš proto, že tu nikdo není. Má nevlastní máť, odjela s mou nevlastní sestrou do mého nevlastního města. Ale zítra se obě vrátí a pak už se nějak domluvíte. Tak papa. Papa. Pa. Jo!
spatřím to své potěšení. No, co pak si přeje vzácnýho? No, nazdar! To není potěšení, to je poděšení. Potěšení je na mé straně. Tak co nám neseš? Co nesu? Nic nenesu. Naopak, odnést si chci. Tvou dceru zvolil jsem si za manželku. Tu nevlastní. A kdo vůbec jsi, vzácný cizinče? Jsem králem této země. Mohla bys mě znát aspoň z poštovních známek. Je vidět, že málo píšeš. Moc se omlouvám, pane králi. Já nepíšu. Nemám komu. A dceru ti dám. Ovšem tu svou. Vlastní. Je stejně dobrá jako ta druhá. Ale daleko líp. No, daleko líp. Přede. Její nit, toť hedvá. Seru na hedváb. Jsi král, no. Můžeš všechno. Nože, vykonej, co ti poroučím, nebo budeš o hlavu delší. Snad kratší, ne? Delší. Je vidět, že tě dosud nenatahovali na skřipec. A zítra, ať jste obě na Kronštejně. Babo, jedu. Jeď, synáčko, jeď. Buď klidná, babo, jedu. To je ona. To je ona. Má na vlastní sestranici. Skoro na naší rodiny. Když dostala jsem první trojku z vrahu, já pochopila, že v tom jaksi plavu, že nejsem žádná Lilie, že nejsem žádná Lilie, že ten, kdo se mnou bude mít co činit, mě bude kárat, namárat a vinit. A vztek si na mě, Lilie, a vztek si na mě, Lilie. Koušu si koušu, nech ty zruby, do hříchu plesám, neúnavně. A slovo mají mnou nízké pudy, narušena jsem hladně, mravně. Já to z mládež svádím vdovce, a snost mě žádná nezdobí. Říkají, že jsem černá ovce, z bratek, co z matek způsobí. Já černá ovce v těle bílim, vlčice, rouše, berana. Kdo si myslí, že se mýlim, a já jsem zatím prolhaná. Já černá ovce v bílým stádu, po ládě sně zbírala. Mám smysl hlavně pro parádu, piju a hradu dávala. Tak co? No, jak se ti líbí to? To je postava, co? Tady to břicho. Bereš? No? Beru. Ale to nevlastní. Cože, mámo? A ty zinko to vyvíš. Zítra, ať jste obě ve 14.30 na Karlštejně. Jo! Ano, Nejzinko. No, no tak! Už močím.
myslíš, mami? Zabijeme ji tady. Nebo až na konci lesa, co? Až na konci lesa. Přece se nebudeme tát s kuframa. Čemu se smějete? Ničemu. No, kufr máš, tak dělej. Hey. Běž. Měli. Fuj! Řeknu ti... Ta příroda, to je stejně žrádlo. Hvozdy tady máme krásný. To jo. Zrovna včera jsem pozorovala ptáčka, jo. Měl červená křídelka a vyklovával z šišek semínka. Lupit jeden! No. Rozhodně bylo roztomilejší. Než ty ptáci, co ve máma teď kroužej. Neli. Ale Daisy... O Ježiši! Co je? Nic, nelekej se! Máš tady jenom třetí oko! Pohodě. Ale Daisyko, vždyť to jsou supy! Kša! Kša! Jsou tady kvůli Doře! S tou holkou byly vždycky jenom problémy! A teď na nás ještě posílá supy! Ale já vám něco povím. Ona nám to totiž dělá na schvál. No jistě. Ona nám chce totiž pokazit antré. Jo. No představ si, jak to bude vypadat. Až přijedeme na královský zámek a budou nad náma kroužit supy. No. Já si myslím, že se král nejdřív na supí. Ale až pozná, jak předu, tak nám všechno promine. Tak pojď Daisy. Vem tady ty kufry a já vemu nohy na ramena. Já pojď <nem. laughs> Ženo, mám pro tebe důležitou novinu. Táhnu do boje. Jo. Tak táhni. Tak tady zatím na mě čekej. Nedělej žádný hlouposti a hleď si kolovratu. Ženo, muck. Ale jistě. Mua. Tak hleď si kolovratu, jo? Hrabě kolovrat se mi o svatební hostině líbil nejvíce. Budu si ho hledět. Stařičký poustevník a sbírám tady v lese houby. Oči už mi avšak neslouží a houby jak jen můžou, tak nerostou. Pachole, našlo si něco? Našlo! No, tak to vyhoď, to bude jedovatý. Hrvane, našlo jsem tohle. Pachole, tohle, že si našlo? To vypadá jako dorka těch, co on si vzal tu... Havránkovou. Havránkovou. No, jak ona mu potom utekla s takovým tím, no... S hajným, ano. A on potom měl dvě děti s takovou tou... No, tamhle voce. Ze stodule. Správně. Všimněte si laskavě, jakou to Pachole má fenomenální paměť. No, budeť by ne, když má paměť po tobě. Po tobě, správně, no. Tak jdem.
No a co Dorka? Jaká co Dorka? Jo, tohle to. Já ti rozumím. Křísit by se mělo. Poustevníku je plný les a zrovna já vyžeru takovýhle lahutky. Uděláš dobrý skutek. No dobrá, já ji tedy skřísím. Ale všimni si, že na tomhle světě dělají dobrý skutky jedny a ty samý lidi. No. Ale počkat, křísit si nebude. Není kompletní, nemá ruce, nemá nohy a nemá ani oči. Ať si holka doběhne pro končetiny a potom se s ní teprve budu bavit. Já se podívám, jestli ty končetiny se neválí někde po lese, no. Po lese, že se budou válet? Končetiny? To jako, že tady máme nepořádek nebo co? Nebo si taky vezmeme košíček a půjdeme do lesa na končetiny? No to tak. Občas se tady končetiny válejí, to ano, ale vždycky jsou u nich těla. A zkus je pozbírat a uvidíš, jak tě poženou. No tak kdo může mít ty končetiny? No. Kdo asi? Ten jako vždycky, no, pachatel. No tak já půjdu za pachatelem a řeknu si o ně, no. Jak může jít za pachatelem, když je pachatel neznámej? Kdyby byl známej, tak mu nebudu říkat pachatel, ale budu mu říkat třeba, co já vím, Ignác. A já ti poradím. Víš, kdo může mít ty končetiny vodní? Ignác! Ale houby Ignác! Ta její povedená nevlastní sestřička, ta, která si vzala toho, to... Krále. No krále, no, správně. Takže já ti teďka poradím. Doběhneš k nám do jeskyně a tam pod postelí najdeš obrovskou krabici s droždím. Vrať se! Tu odsuneš a za ní najdeš obrovský futrál na saxofon. A ten, když otevřeš, tam najdeš nádherný blížký... Zlatý kolovrat. Jak víš, že je tam zlatý kolovrat? Co? Jak to víš? Já nevím, jak to vím. Já ti povím, jak to víš. Šmejdíš, čenkáš a na lesní správu donášíš, ale to se ti vyžene z palice. Takže teď se pěkně sebereš a na královský Karlštejn poběžíš. Vezmeš ten kolovrat a za nic jiného ho nesmíš vyměnit, než za dvě ruce, za dvě nohy a za dvě minuty a tři na spánek. Za dvě oči, ne? No jo, tak máš. Dvě oči, dvě nohy, dvě ruce, kolovrat váš a je hotovo, vysmluváno, nazdar. Za ruce, no. Za nohy a za oči. No není to divný? Ale jděte, matičko, do komory. No jsou tam ty zbytky naší Dory, dejte mu je záň. Ztratit hlavu. Až pachole doválí končetiny, tak ti dáme zase dohromady, no. Rozčereš, kam zaločíš? No. Je, to jsem si nikdy nevšiml, jaký má ta holka hezký nohy. No. Tak, jdeme scelovat. Ruce. A ještě oko, ať nešilhá. Tak. No a jdeme křísit. Vodu máš? No, nekoukej a doběhni pro živou vodu. Já si mezi tím vyzkouším umělecké dýchání z huby do úst. Tak, vodu máš, no, tak jdeme křísit. Na tři pachole. Raz, dva, tři!
Volkswagen. Ženo, vracím se ti z bitvy, jako vítěz! Jebu, jak asi musí vypadat ten poraženej, co? Vítej, můj milovaný. Toho kolovratu jsem si hleděla, jak jsi mi řekl. A? Aha. Dokonce jsem si pořídila i jeden exemplář ze zlata, když jsem teď tak královna. No. Tak běž a upřeď mi zlatou niť. Stačí mi, co? Divnou píseň slyšelo moje ucho. Zapřed mi paní ještě jednou. Že jsem naletěl. Ten kolovrat nekecal. Ty jsi ta, co mne před bátou obtěžovala v lese. Černá ovce v těle bílým. Vlčice v rouše berana. Ale zle se ti teďkon povede. A tvojí matce taky. Na tu jsem alergický už dávno. Pokletni před mým hněvem! No! Zadržte! A slitujte se nad mou sestrou, i když je pouze nevlastní, prosím, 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 milost! Určitě se polepší! Ale čoupa, klasavičko moje, ňu, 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 ňu. Ani nevíš, jak rád tě vidím. Já vás taky, vaše vašnosti, ale teď se račte smilovat nad mou sestrou. No dobrá, posaň. Ty ne. Tady Daisy, ať povstane. Ty ještě budeš muset orodovat za macechu. Slyšte moje rozhodnutí. Daisy zůstane i nadále mou ženou. Je to mrcha, ale velmi dobře přede. Tak bude mou přátelenou. A co se týká paní matky, tu nechám normálně hodit do rokle. Protože mi je nesympatická. Fajn, to bude sranda. Ale Daisyko, teď je to naše macecha, tedy moje, tvoje maminka, takhle bys s ní neměla zacházet. Pojď, pojď, přimluvíme se o ní za u jeho vašnosti. No tak jo. Hele, ale... Je to přece jenom matka, ne? Tak ji strčíme do nějakého kumbálu, ať tam dožije. Když ona toho zas tak moc nesní. Tak dobrá. Ty taky musíš zkazit hned každou srandu. Daisyko, ježiši, uhni prosím tě. Moje miloučka, zelatěučka, Daisyko. Já jsem to věděla, že mě nenechají zahubit. Žehemný, že jo? A co já? Co bude se mnou? Ty, Dorotko, tobě se dopřeje speciální výsady.
ty nám povedeš domácnost. Protože jsi taková pracovitá a pilná. Je, domácnost, to jsem si vždycky přála. Děkuji vám, děkuji vám všem i vám, až vzádu tamhle, děkuji, jsem tak šťastná. Děkuji. Pyšný. To, co předvedli, bylo moc pěkný. Sice tam něco zapomněli, něco trošku si předělali, ale to nevadí, protože to i tak to bylo pěkný. A nezbývá mě, než poděkovat mým světluškám, světlu, zvuku, všichni pojďte sem za mnou. Tady by bylo moc pěkný Broňa, především chci poděkovat dokonalé instituty na práce. Tady ta společná dělá hodně všechno. Učila holky zpívat, učila je tancovat, učila s ním úplně všechno. A za to jí moc děkuju. Samozřejmě chci poděkovat choreografce Aničce. Tady je Anička, ano. A Davidovi, který teď není, ale to nám pomohl. Ale věřím. A ano, věříme ruky. A jak se ukončit, jak to ukončit? Ano, samozřejmě pro mé produkci. Kde pak těma zavávají. Dokonce je to všichni měli, ale a jak to ukončit? No, viděli jste to nejlepší představení, co tady letos bylo, takže můžete být spokojení.